Ahoj, já jsem Maki a vítám tě z dalšího Robloxu s Fandou. Čus! No, vždycky čekáme, jak zamáváš, ne? Teďka jsme tady udělali strašně zajímavou hru, my jsme nehráli a měli tam daný téma elf. Byli tam strašně ský a na konci se tam někdo připojil a samozřejmě to pódium šel úplně klasika v tom bílém tílku nahej. A bílých trenkách. Nahej prostě, no. Jo, v podstatě jo. A vyhrál prostě úplně nejvíc toho a někdo tam napsal, že to není elf. Ale vypadalo to fakt dobře a prostě jako vtipný, že jo. Vlastně my jsme to způsobili my s Makinou, protože my jsme mu dali oba dva 5 hvězdiček úplně na schvál, abychom to rozbili, že jo? Ale hodně kdy se to takhle stává, fakt to bylo dobrý. Dneska, jo, no. Nevím, co nás čeká, jsem na to nekoukala. Jinak... zlá holčina. Že byste tam viděli nějaký nápis, já vůbec tam nic nemám. Já tam nic nemám. Dobře, little bit evil, prostě, že máš být zlá holčina. Já, pokud se mi, dobrý, už jsem se lekla, že ty divoška vlasy... Divoška prostě. Divoška, anebo bejte taková jako rošťanda. No můžeš i to. Je to Maki, jenom čistě a jenom na tobě. Super, tak to jsem haj. Jinak četla jsem si komentáře a samozřejmě ta moje postava se vám nelíbí. Já se nedivím, jako ona je zajímavá strašně, protože je nová a ne, že by měla... Oh, krutý, ty vlasy k tomu sice moc nejdou, ale to nevadí. Je zajímavá, přijde mi zajímavá, že je to úplně něco jiného. Chápu, že ne všem by se líbila, Vendovi se tak nelíbí, já se ani nedivím, ale je prostě něčím zajímavá a já nevím, jaký obličej dám. No, já taky ne, já se teďko dávám teda na sebe jenom věci zatím nějaký základní, ale jo, tak pustím si jako teďko na sebe něco mám. Udělám vodu panenku. Vodu panenku? Nic nenapadá. Ještě pak změním asi vlasy, protože zatím tohle jako je dobrý i není dobrý, chápeme se. Jo, že já potřebuji fakt jinou postavu hlavně, protože já mám furt toho kluka. Ono vypadá strašně divně. Vypadá celkem cool. Víš, co by bylo dobrý, kdyby přidali? Kdyby přidali i možnost měnit takovou tu animaci té chůze. Protože mě začíná vytáčet to, že v podstatě furt neustále máme jakoby tu animaci tý chůze, kterou máš prostě automaticky ty, že jo? Jo, přidanou. Jo, jasný. Já si tam dám tuhletu. Kdyby to šlo prostě i jakoby i v té hře nějak měnit, tak by to bylo skvělý, protože by si prostě mohla dát jako ten tón, že třeba, nevím, budeš muset dělat něco pirátskýho, dáš si pirátskou chůzi. Chceš dělat nějakýho zombíka, tak dáš zombíckou chůzi, víš, takže... Aha, já teďka tady koukám na dvě odlišní vlastně postavy, jsou si trošku jako podobní a zároveň nejsou. Já vím, že mi zase budete nadávat, jo, já bych tam nejradši dala zase tuhle tu postavu, trošku mi přijde taková, jak to říct... Představte si nějaký americký film, western, cokoliv, a jak tam mají takový ty dámičky v tom baru, jak jsou takový ty lehké děvy, který tam jako ty hosty objímají a různí jiný služby jim tam nabízejí, tak nevím proč, ale ta postava se k tomu hodí. Dobře. čau Maki. Čus. Ale jakoby máš pravdu. Máš pravdu, jako jo. Já si možná říkám, že já zkusím tu postavu taky teďko na tohleto. Já prostě nevím, mě to k tomu jako sedí, že přesně bych si představila takovouhle holku, která má udělaný boky, hubený pas a prostě bude dělat očka tam na ty ostatní lidi, chápem se. Očička. Ano, přesně tak. Ne, že ne, i tohle vypadá celkem zajímavě, ale to bych spíš vybrala jak nějaká fejková policajtka nebo něco takovýho. Ježiši Kriste! Že to asi taky dělat nebudu. Já nevím, no ono to tak trošku jako vypadá. Nebo hasička, protože je to modrý, tak hasička ještě bych řekla. Okej. Nevím, koukám tady i na různý... Teďka si připravím jak playboy holka. Jako jak vážně? Máte... Jo. Ježiš, ty... No dobře. Že jo! Zajímavý ty ouška, no. Kdo, abyste mě pochopili, jo? Jo, takhle je to ještě lepší, abyste pochopili, s těma ouškama to vypadá taky dobře. Abyste mě pochopili. Playboy holka, si víte teda jako časopis Playboy, chápeme se. A jak to má vlastně logo ouška, vajíčko, kecám, zajíčka. Jestli já se k tomu dostanu. Zajíčka, tak prostě za nás si myslím, že to dost frčelo, takový ty ouška.
na hlavu. A když jste šli, když jste šli na nějakou party nebo takhle, tak se prostě jste byli jako za to převlečený. Já nevím, proč, ale mně se to k tomu hodí, teda líbí takhle. Chápu, že vám se to líbit nebude, ale to mě burt, mně se to líbí. To je hlavní u Makyho, aby se ti to líbilo, že jo? Přesně tak, máme tady asi novou mapu na předváničku. Máme tady takovou jako zimní vánoční, bych klidně i řekla. Jo, určitě. Byla hezká, ale myslím si, že pár týdnů by ještě mohla počkat. Tak, jdeme na to, jdem hodnotit. Jež má ta ale teda bílá, no tak... Škoda, že není změněná postava, takže dávám čtyřku. Já dvojku. Jo, teda, mi se neukazují ani hvězdičky. Yeah. No, takže tady sakra. Vidíte přesně takový ten bug. Passion fame. Fame. To je nádhera. Dala bych pětku, nemůžu. Tady z tohohle úsměvu jde vidět, jak je úplně zlej. Zlej, jo, takový ten divnej zlej týpek, který je takový sliskej a říká ti, očičko, chceš bombony? Jsem já. Jo, ale tohle vypadá taková temná královna. Škoda, že nemá šaty, ale jinak by to šlo. Všech prsník do nosu třeba, že jo. No, tak. To tam nešlo, no. To je škoda hrozná. Vlastně naše postavy nemají ani nos, když se to tak vezme. Aha, tohle by... Ježiš. Krom toho obličeje by to bylo dobrý. Já nevím, teda mi to spíš přijde jak nějaká popstar teda. Ne. Kdybys tam dal jiný obličej, tak uvidíš něco fajn. Ale bohužel ten obličej to zkazil, což je škoda. Já jsem si představil prostě nějakou K-pop hvězdu. Jo, a teďko nevidím vůbec nic třeba. Jo, tamhle v dálce. Tamhle křídla. Co to je? Vypadá to roztomile. No, a to je všechno. To není prostě nic děsivýho. Vypadá to roztomile, což je škoda. Jinak by to bylo hezký, kdyby to bylo na jiný téma. Ale vidíte tady další chyba. Oh, tohle vypadá dobře. A zase ten obličíš trošku. No. Kdyby tam byl trošku drsnější obličej dát tomu, jo, ono to má i bílý oči, jak tak koukám, bylo by to asi drsnější, nebo změnit i vlasy, bylo by to ještě lepší, ale byla dobrá. Tohle bych si třeba představil ledovou královnu nějakou. Jo. Teďka je na řadě Maki. Maki Playboy. Maki Playboy, ano. Jinak všiml jsi z toho, že nikdy neděláš ani extra nějaký emotikony? Ne, nebo nikdy. Nebo tanečky, nic? Proč ne? Já nevím. Prostě ono to ty lidi aspoň ještě třeba jako nějak jako, jak to říct, no prostě se jim to třeba bude víc líbit, že jo? No jasný, teďka, oh, to vypadá taky krutě, lidi, dobře, pardon, no. Tady musím odpovědět, takže možná tam stříte teďka zprávy, že tam budou chodit. Tak Maki, jak to dopadne? Necháme se překvapit, ale byla bych tam ráda, kde bych byla první? Jsme tam. Jsme tam, krása, krása. To jsou ty ouška, no. A jo, přesně, to jsou ty ouška, lidi, dávejte si ouška ve Fashion Fame, teda když se to k tomu hodí. Jinak lidi, strašně by mě zajímalo, já to koušet nebudu, jo, ale vy to určitě budete vědět, co je v tomhle portálu, to mě strašně zajímá, vy mi to napište prosím do komentářů, já to nebudu koušet teďka, když vlastně točíme jakoby Fashion Fame, Svenda se protahuje, měl by to dělat i v reálu, ne. Takže mi napište do komentářů, co tam je, máme tip, že nás to portne někam do jiný hry. Ale nejsme si na 100% jistý a zkoušet to teďka nebudem. Vím, že aspoň teďka už mi to půjde hlasování a samozřejmě abych viděla i teda, jakou máme naší sekci, do kterou budeme muset teda se oblíknout. A chtěla bych zkusit věci možná na kluky, protože jsme se ještě do nich nekoukali. Takže Šma, bych to chtěla, vůbec nemám páru. Já si to budu muset dát přeložit, že Wing Fabulous. Co to sakra znamená? No. Křídlo báječné. Takže obšidleme nějaké sakra. Proč se na takovýhle témata prostě hodí strašně ty holky a ne kluci? Já nevím. Já dám taky nějakou holku, protože nic jiného mi nezbývá. Ale já prostě ani nevím, co bych měl dělat. Já chci si projít ale kluky a ne holky. No, tak prej ne. Tyhle jsou moc hezký, vlastně k tomu vybereme pak, jdeme na ty křídla, aby se to k tomu hodilo. A pak nějaký hezký obličej, takovou nevinnou bych v tom viděla nějakou postavu, krásný křídla, asi by se mi hodily tyhle ty zlatý k tomu oblečení. Asi bychom nechali tyhle ty křídla, musí se nechat, že přidali strašně moc těch křídel. No i šatů, těch šatů je tady takového extrémního množství. Jsou moc hezký. Ani nevím, jaký jsou obličeje tady. Mně se tady líbil ten SpongeBob a ten bohužel už tady není, no. Takže bychom
tohle je hezký, ale moc se mi to k tomu nehodí. Tohle už je moc přeplácaný. Moc takový umělý. Jako strašně hezký, ale botoxový rty nemám ráda. Takže zatím necháme tohle obličej. A koukneme se tady na vlasy, které jsou strašně divný, než je ne, kámo. Kdo by si tohleto chtěl na sebe dát? Já ne, proto si to nedáme. O, tyhle vlasy vypadají cool. Bohužel škoda, že nejsou v jiný barvě. Vypadaly by fakt cool. Maki, koukej na tyhle moje vlasy. Jedvěřku k tobě, myslím, že jsi tady. No hele, čiš na ty vlasy? Můžeš mi říct, co to máš na hlavě. No to jsou ty vlasy, jak jsem říkal. Ne. Dobře, Venda si dal na hlavu škorpiona. Ano. Oh, dala jsem si klučičí vlasy a vypadá to epicky. Václave, čum na to. Kde seš? Tady. Ježiši. To vypadá epicky. To jak z Dragon Ballu. Koukneme ještě na jiný vlasy, jestli bychom to mohli zkombinovat s jinýma i vlasama, aby to jako vypadalo taky dost zajímavě. Ale nevím, jestli se mi to povede, protože co si budeme, tyhle jsou fakt mega cool. Kýto, co by se k tomu hodilo. Zkusíme tam přidat tyhle ty vlasy. A zkusíme to dobarvit v nějaký podobný žlutý, jo. 90 nám... sekund. To už je moc tmavý. No já jsem Maki zvědavý, jak se ti potom budu líbit, protože já mám fakt docela dost šílený teďko outfit. Ok, já si připadám, jak kdybych měla... Ne, dobře, tak tohle tyhle vlasy tam nedáme, to jsou fakt divný. Teďka mě oslovili celkem tyhle ty. Dobře, ty nejsou vidět, tak zatím necháme teda ty, co máme, protože jsou fakt boží. A oni tady jsou ještě jiný barvě, nebo to jsou úplně stejný. Ano, to jsou úplně stejný. Neříkejte mi, že tady jsou fakt stejný. Hej, fakt, že jo, stejný vlasy, jo. Cool. No, jsou tady dvakrát stejný vlasy, to nepochopíte. Já ještě si vezmu něco na sebe. Jakože nějaký takovýhle, ano, přesně efektík, který tomu dá jako jiskru. A budeme amor budeme, takže jsme si vzali luk bez šípů. A si to takhle necháme. Postavu asi měnit nebudu, protože asi ne. Nebo když bychom tam dali svalnatýho, ne dobře, svalnatýho tam dávat nebudu, momentálně jsem si zničila to, že nemám luk, takže 11 sekund pro luk musím mít, chce se mi brutálně přikat, takže možná ne, možná jo, nevím, luk máme, jsme zachráněný. Já jsem taky ready, jsem připravený, jdem na to, ty krása, až mě uvidíš, tak to bude. Připadám si jako strážný anděl. Já si připadám jako nejšílenější postava, co jsem udělal asi možná, no uvidíme. To budeš mít jednu nohu, nebo co? Ne, to zase ne, ale uvidíš to. Kuchycek je první, oho, vlastně takovou mařenu udělal. Co to je? Za tu postavu máš 4, protože ta postava je hrozná. Jo no, ježiš. 10 z 10, jak jsi napsal. Ne. A Venda, ukáž. Jsi řekla barem, na tyhle ty vlasy jsem si taky zkoušela. Ej, ne, 4, Vendo. Jak 4? Jako ty vlasy, nevím, připadáš mi jako bík. Já ti dám bejka, prosím tě, ty jsi taky bejk. Ale prd, já se, mě zapálily vlasy. No vidíš, ty máš zase zapálený vlasy, no. Tyjo, ono to dělá emoty, kecáš. Jo, přesně, to víš, na tvé přání jsem je teda udělala, 3 dokonce. Ježíš, tady máme hroznou plášku. Ten obličej je hrus. To je hnusný. Tvůj ten obličej, 2. Ty dva, 2 hvězdičky jsou za ty křídla. Že je splnila, jak to říct, tu danou, co máme dělat. O, tady máme jakýho grázlíka. Jaký čertík. Ne, že než, protože nedal obliči, takže má 3. To obličení je jak však dobrý, ty křídla splňuje, ale ten obličej... Bída. A tohleto je co? Já bych to přirovnala třeba k nějaký víle, nebo něco takovýho. Dal jsem 2. Já 3. Já asi k víle, ale vybrat trošku líp. Ale jinak taky dobrý. To je co tohle? Tady nevím, k čemu bych to sladilo vlasy s křídlama, to je dobrý, ale to oblečení je divný. A navíc nevím, co bych si tam měla představit, že to je strážný anděl ohně. Asi tak. Když už, taky to oblečení. Tak kdo vyhrajem? Já nevím. Vážně, to je určitě kvůli těm vlasům. Je to možný. A nechápu, jak se tam mohl dostat kukísek.
Jsem 25. Oh, my jsme tady ale 4 na, nebo 3 vlastně jsme na druhém místě. Vendo, byl jsi dobrý. Já to vím. Oh, teď máme kategorii Black and White. Oh, tak to je krásný. Tady se i hodí být klidněji v tom základu, akorát tu černou tam musíte nějak dohodit. No, takže co? Dáme nějaký, jaký dáme outfitek, Maki? Outfitek, já jdu do toho kluččího konečně. Oh. To je zrovna takový to, co... Takže tady můžete být satyrem. Je, to je divný. Nebo chlupatým vlkem. To je taky divný. Astronautem to můžeš být. Dáme něco elegantního a budu směřovat vlastně do té černobílý samozřejmě. Asi jinou barvu bych tam asi ani nechtěla nějak dávat. O, tohle vypadá taky sexy, to vypadá. Já se jenom půjde asi do VIPčka, protože mě moc tady nenapadlo. Já se to zkusím ještě jednou nějak tvořit. Líbí se mi tohle. Tohle je divný a zároveň zajímavý. Dokonce jsem si vzala 2 bundy na sebe. Budíš, tohle by možná šlo. I boty tady můžete mít, oh, tak to je mega cool. Ale spíš černý, ale ty tady nejsou. Tyhle ty vypadají elegantně. Jo, ty vypadají elegantně. Jo, tady jsou tak. Proč ty chlapi mají tolik bot? Bot? Můžete mi to říct. No, tady kluci, můžeš si vybírat boty. Aha. Mega dobrý. Tak to tam taky jdu. Postavu si dáme tuhle. Jo, to vypadá líp, jsem taková víc nařachaná. V podstatě tady byste mohli i vlízt do tohleto černýho. A být černej, jo. Dobrý, teďka najít jenom bílej obličej. A bílý vlasy. A jo, zajímavý boty jsou tady. My jako ty holky prostě žádný boty nemají. Proč jsou tady ksichty jenom na kluky? Proč tady nejsou ksichty teda na holky? Proč tady nejsou ksichty na kluky? Protože máš mít holku. Máš mít holku, tak jí dáme, jemu dáme bílý obličej. Jo, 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 přesně, tohle je přesně topka. Škoda, že tam není bílá pusa, aby to víc svítilo. Ale bohužel, nedají se tady kombinovat. Takže ještě musíme vymyslet barvu vlasů a řekla bych, že půjdu do VIPčka, protože tady bílý nejsou a tady nějaký jsou. Joha, tak to jsou růžový, pardon, bílo-růžový, to jako zase už ne jako, jo, to už je trošku víc. Dobře, tak vezmeme tady nějaký, proč se ty klučičí nemůžou přebarvovat? To nevím. To je v řeti, protože by se mi nelíbilo, tím pádem jdu teda do tamhle těch, co vypadají skoro bílé, jo, skoro uvidíme, jak to bude vypadat na mý hlavě. Ne, to se fakt nehodí. To se fakt nehodí, tím pádem budu muset si vzít asi černý. Jo, to by možná šlo. Lidi, sice jsem moc černá, ale to už je jedno. Takže nějaký bílý doplněk bychom tam mohli ještě hodit. Kočičku asi ne, co? To už házet nebudeš, Maky. To už je divný. Třeba šálu bílou tady asi taky není, co? Takový malý křidílka, ouška bílý, ty asi taky nějakouhle buřinu. Ne, to vypadá divně. Buřinu. To vypadá divně. A... Nebo ušat, dobře, do těch vlasů se to prostě nehodí, chápu. Jinak tady nic není, tak já nevím ještě kam kouknout. K holkám to asi ne, co? Maximálně jako do VIPčka, ale tam podle mě taky nic moc nebude na hlavu, aby to vypadalo dobře. Dudlík, no, ten si fakt vezmu. Nebo ty bylo tady mašli si vezmu. Ne, ne, jo, ne, ber ne, mašli. Ne, na hlavu. Jo. Ne, to ne. Jsme mohli tato, dobře, tato efekt si dávat nebudem, protože toho mám hodně už. Tím pádem... Já jsem na to úplně zapomněla. Měla jsem si vzít ještě pandu do ruky, protože ta byla černobílá. Dobře, tak nic. Takže to mám já, Maky. Bys mě bude, kopírovala. Jo? Kdo bude mít jinou barvu na sobě, než je černá bílá? Body dolů. Hvězdičky dolů, no. Takhle. Hvězdičky dolů, protože musíš dodržovat černou a bílou barvu. Za každou barevnou věc hvězdička dolů. Takže Maky je barevná, má barevné tělo, takže hvězdička dolů. Třeba. 4. Žezlo je modrý. To se nepočítá. Co je tohle? Proč je sakra polonaha?
Za ty kalhoty bod dolů a je nahá, takže 3. To už hraničí s nemravostí. Ano, určitě, ano, určitě chtěla svádět. Vendo, tělo dolů. Ale ne, splňuješ to. Já jsem si z toho dělal sradu z toho těla, jo, jinak v pohodě. Jo, že jo, ne, to beru. Jinak dáváš teda, dávám 5. Tohle se mi mega líbí. Ty se vypadáš jako uklízečka, ale to nevadí. Ježíš, jaká uklízečka. Prosím se, tohle. Černá a bílá. A kluk. To musíte uznat, že v klučičím to je těžký celkem vytvořit. Až je kukisek, co to modrý na sobě? Já nevím, ale to je divný. Já ti chci dát 4. Dám ti 4. Nebudu koukat, jak to vypadalo, ale ta modrá tam neměla být. Tady budeme dávat dolů body za křídla, které z druhé strany jsou barevný. Jinak by to bylo dobrý. Ta růže by mi tam ani taky nehodila. Je to tam byla celkem sympatická, jak byla vidět, ale ty křídla jsou modrý. Takže hvězdička to. Já dal 2, protože se mi to tak. Fakt nelíbilo. A to je fakt jako mega, mega jednoduchý. Mega jednoduchý, to je taky pravda. Ale splnila to, dávám 4. Já budu hodná. Prostě tohle kolo jsem hodná. A pokud když to splnili, tak mají dobře. Teda hodně hvězdiček takhle. Tohle je v podstatě taky jednoduchý. Ale i ten můžu odnáček. 4. Všechnu barvu beru. Když to není doplněk, jako byla ta růže. Kdyby to bylo plišák, budíš. Tohle je taky jednoduchý. Ale jako tak, jako i když to není černá barva. To je šedivý. Takže 3. Už to dávám dolů. Já dal 2, že se mi to moc nelíbilo. To bychom měli asi všechno, tak uvidíme teda, kdo vyhraje. To je mega zvědavej. A jsme se... Jo, jsem aspoň 3. Sice si myslím, že moje postava si zasloužila mnohem větší, ale to už řešit nebudu, budu si říkat, jo, mám 5. Václave, asi prostě dneska ti to jde. Dneska mi to šlo, no. Dneska ti to jde. Já to tady hezky ukončím, doufám, že se vám to líbilo, myslím si, že postavy všechny se nám hezky povedly. Když tak, napište do komentářů, jak se vám líbily. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.